Strana 28, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Vidím vzor, vidím celou část 473 rozdělená na neznámou část a známou část. Já se chci dopočítat k té neznámé. Takže nejdřív si o tomhle udělám tady příklad. Neznámá plus 200 rovná se ten celek 473, abych se dostal k neznámé. Od toho celku, 473, odečtu, uberu to, co znám, minus 200 rovná se, tohle zvládnu pamětně, protože odečítám jenom stovky, takže 400 minus 200 je rovná se 200, takže 473 minus 200 je rovná se 273. Můžu si to sem dát a můžu to zkusit sečíst, ano, je to tak. Tak, hned kabečko, k, Tomuhle znázornění příklad 400 plus neznámá rovná se celek 691. A teďka chci tu neznámou, takže od celku 691 odečtu to, co znám. Minus 400 rovná se zase. Odečítám pouze stovky, takže to je 291. Podívám se na řešení, ano, protože si myslím, že ten zbytek zvládnete. Ještě se podíváme na ty těžší příklady, kdy hnedka tvoříme příklad, kterým vypočítáme tu neznámou. Takže od celku 857 odčítám 500. Hnou se mě jenom stovky 357. Tak a už mě diktujte F. -ko. Napovídejte. Ano, celek 584. Poslouchám. Minus Aha, 300. A kdo to už ví? 200. A tam se nic neděje, 84. Takže tady se také podíváme už na výsledky. Máme to správně. Dopočítejte to, já si myslím, že tohle zvládnete, jak se říká, levou zadní.